mě to bavilo. No a... Jednu každou samozřejmě měl v ruce, jednu každou profouk, zahrál na ní, říkal aha, a něco poopravil a zase foukl. No zajímavý to bylo. Tyhle ty fotografie nám dělal Robert Mekiš. On teda, když to dělal, tak normálně prostě tady do toho fouknul, jako kdyby to velká pištěla. Jo? No ne, ne, ze spoda. Ta pištěla... No, z toho konusu, jako z té nejvyšší části, tam foukne normálně pusu, no, do toho. Já to nebudu... Tady tu je, přichází. Já jsem si nevím, proč představoval, že jako tam musí to hodně toho vzduchu, že to člověk takhle neopoukne, no, ale zjevně teda jako... To byste, jako člověk věří tomu, že to, no, že to je tak jedno... Že to je tak jedno... Já vím, já to musím to tam chytit. V naší době mají jaký systém? Stiskem vypni, tahem zapni, aby se to... A tady je to obrát, tady to bylo obráce. Ještě starý Siemens to vyráběl. No jo, tak to je, to jsou naše varianty, rozpomíli. Není zač. No, mohlo by tam být třeba. Thank you.
Jdeme.